Dobrý večer, máme pro vás další festivalové zprávy. Už jsme připomínali, že po rychlé návštěvě českého prezidenta Petra Pavla, a jo, pojďme použít zpravodajské kliše, převzali hvězdné otěže dvě další osobnosti závěru festivalu. Americká herečka a režisérka Robin Wright a česká legenda Daniela Kolářová, která na konci festivalu převezme cenu za celoživotní přínos českému filmu. Dnes jsme k její poctě v Karlovarském městském divadle promítali nesmrtelnou klasiku z pera dvojice Svěrák Smoljak Kulový blesk. A uvedení filmu, který si paní Kolářová ze své filmografie sama vybrala, bylo podle očekávání dojemné. Trochu jinou atmosféru mělo speciální uvedení hudebního dokumentu o mezinárodní gypsy punkové kapele Toulaví králové Příběh Gogol Bordello. Frontman kapely, ukrajinský rodák Eugene Hitz, po skončení filmu, který mimochodem sklidil bouřlivé ovace, přímo na pódiu sálu vystřihnul několik písní. Where are you now, my compañera? I've been a brick from town to town. Where are you now, my Cinderella? A poděkoval Česku za pomoc Ukrajině. Thank you. Spread the word about the film. Thank you all Czech people for supporting Ukraine in this fight. You remember 1968? That's the same shit. Gotta get them the fuck out of here, yo. Jeden z těch neplánovaných a skvělých festivalových momentů. Jinak připomínáme, že celý týden je ve Varech další hollywoodská herečka Patricia Clarkson, která je členkou poroty hlavní soutěže. Dnes měla debatu ke svému poslednímu filmu Monika, ve kterém má mimochodem jednu nezapomenutelnou a velmi emotivní scénu beze slov. Jinak jsme se na debatě dozvěděli, že za předpokladu dobrého scénáře a dobrého načasování a okolností, tak by hrála v nějakém novém českém filmu třeba hned zítra. Poslední dva snímky dnes vstupují do obou festivalových soutěží, jak Proxima, tak do soutěže o křišťálový globus. Z té druhé už jsme na červeném koberci přivítali delegaci americké tragikomedie Fremont o afgánské imigrantce v Kalifornii. Druhá a vůbec poslední delegace dorazí před 8 hodinou a budou to italští filmaři se snímkem Vítr vane kam chce. Uvidíme, jak festivalovou porotu zaujme intimní drama s náboženským podtextem. Dozvíme se v sobotu večer. Dnes se také křtily dvě knihy. Nejprve představila svůj nový román s názvem Biograf Láska tisková mluvčí a PR manažerka Karlovarského festivalu Uliana Donátová. A pak filmová historička a publicistka Jindřiška Bláhová pokřtila společně s hercem Ivanem Trojanem opulentní knihu Proplétání světů, která vyčerpávajícím způsobem shrnuje historii festivalu v Karlových Varech do roku 1989. A druhý porevoluční díl se prý řeší, takže zkuste se prohrabat svými archivy. Pár pozvánek na večerní doprovodný program. V Matony Live baru zahraje Eva Farná a v Domě České televize rapová písničkářka Anet X. Také připomínáme dvě pozdně večerní projekce. Finská, trošku tarantinovská vyvražďovačka s názvem Sisu, minimálně trailer má výborný. He's one mean motherfucker that you do not want to mess with. A Cesta draka s Brucem Lee a Chuckem Norrisem. Film, o kterém se říká, že je nejikoničtějším filmem o bojových uměních všech dob. Tak si užívejte filmy a diskuze o nich a zítra zase ahoj.